No, v podstatě co na to říct, no, prohráli jsme 4-1, což samozřejmě v první řadě gratuluju soupeři k vítězství, určitě povzbuzení psychicky pro ty mladý kluky do další kariéry, do dalšího působení. Určitě samozřejmě bere se mě to líp, protože kolega Mokroš je vynikající trenér, takže samozřejmě budu to trávit o trošku líp než normálně. Máme za sebou nějakých 38 střel v tomhle utkání, dali jsme z toho jenom jeden gól, což je samozřejmě špatně, to je málo a soupeř využil každou příležitost, což je samozřejmě zase na druhou stranu dobře a musíme tady tohleto hodit za hlavu, protože teď momentálně nemám pocit, že bychom tam dělali nějaký, že by to systémově nefungovalo, nebo že by ty hráči do toho nešli naplno, takže opravdu to vidím, osobně to vidím, teď, že jsme neproměnili zrovna v tomhletom zápase ty šance. No.